V dnešním literárním večeru, který se bude v první řadě týkat Visegrádské literární ceny Evropského partnerství a bude vyhlášen vítězný autor a vítězná knížka. Protože projekt řeší Filozofická fakulta Univerzity Karlovy, tak bych ráda nejprve předala slovo jejímu děkanovi, docentu Michalu Pulmanovi. Dámy a pánové, vzácní hosté, já bych vás rád za Filozofickou fakultu přivítal na tomto pěkném večeru. Jedná se o poměrně mladou cenu, udělována je po čtvrté, pokud já vím. Poprvé je udělována v Praze a pod záštitou Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Já jsem tomu velmi rád. Smyslem této ceny je přiblížit středoevropskému čtenáři, tedy literatury východoevropského partnerství. Na Filozofické fakultě, o níž nechci mluvit dlouho, přesto to zmíním, patří, ačkoliv máme globální rozměr, skutečně máme většinu oborů, tak jak se pěstují o celém světě, tak říkajíc, patří východoevropským, nejenom dějinám, ale jaksi těm východoevropským studiím specifický význam. My se tam snažíme nejenom rozvíjet to, na čem můžeme stavět z minulosti, ale snažíme se rozvíjet i nové a zakládat i nové specializace, nejenom protože to má pro bádání velmi velký význam, ale protože tento rozvoj je jakýmsi zrcadlem toho významu, který vlastně východní Evropa má celkově nejenom pro náš středoevropský kontext, ale vůbec pro vůbec jaksi v tom evropském kontextu. Literatura, ačkoliv nemusí být na první pohled vnímána jako klíčové médium, má podle mého názoru skutečně ten velký dar, že dokáže probourávat stereotypy. Stereotypy, které bohužel, jimiž jsou zatíženy bohužel na různých stranách, zatíženy různé výpovědi o tom, jak vlastně má být východoevropské partnerství, jak vypadá východní Evropa a tak dále. I proto, abych se vrátil zpátky k té původní myšlence, já jsem velmi, velmi rád, že tedy zrovna Filozofická fakulta jaksi převzala záštitu nad touto cenou. Těším se na tento večer a všem nám přeji mnoho inspirace. Filozofické fakulty a protože koordinátorem projektu za fakultu je Ústav východoevropských studií, tak bych ráda ještě pozvala na pódium zástupce vedoucího ústavu pana doktora Marka Příhodu. Děkuji za slovo, jsem moc rád, že mohu být tady a obrátit se k vám za Ústav východoevropských studií, tedy mluvím teď za minulé i současné vedení a pokud nahlížím naši dnešní akci, tak mohu konstatovat zcela jistě, že vlastně cena Visegrádského fondu, literární cena, patří k jedním z profilujících projektů našeho ústavu za poslední roky. Musím poděkovat panu děkanovi za slova o tom, že východní Evropa obecně tedy jaksi patří k prioritám vlastně studia na naší fakultě, což samozřejmě náš ústav jaksi se snaží naplnit. Myslím, že jako i kolega lidí, kteří jsou klíčoví pro tento projekt, se v první řadě sluší poděkovat tedy za prvé všem, kteří se podíleli na založení tohoto projektu a na letošním ročníku. Jednak tedy samozřejmě jaksi Bratislavské univerzitě Komenského, která přišla s tímto nápadem a za letošní ročník mým drahým kolegům z ústavu, především Tereze Chlaňové, která vložila svůj tedy velký čas osobní a skutečně své úsilí, aby dnešní ročník, tento ročník se tedy uskutečnil a Haně Kosákové, která se podílí vlastně na tomto projektu a všem tedy studentům, kteří tedy se účastní tedy dnešního večera a jaksi pomáhají nám s organizací této akce.
možná informace tedy z mé strany, spíše pozvánka, letošní ročník má své publikační výstupy. Bude série textů o jednotlivých literaturách. Jenom si připomenout, že projekt je obdivuhodný v tom, kolik zemí spojuje, protože spojuje 6 zemí, které vlastně mohou nominovat své autory, a 4 země, které garantují vlastně tuto cenu, tedy Visegrádská čtyřka, takže 10 zemí se spojuje tento večer. A bude série textů, které vlastně budou odrážet literární dění v těchto zemích za poslední roky, za poslední desetiletí. A samozřejmě přinesou i zajímavé studie o textech, o kterých mluvíme. A rád bych tedy jaksi s velkým očekáváním tedy oznámil, že v nejbližší době tedy bude publikováno druhé číslo časopisu Oriens Aliter za rok 1918, které bude celé bude věnováno naší literární ceně, a kde si myslím, že český čtenář najde skutečně jaksi bohaté informace o literárním dění. Rád bych snad zakončil své krátké úvodní slovo tím, že bych se obrátil přímo k našemu hostu aktuálnímu s tím, že srdečně blahopřeji k vítězství v této ceně. A když začínal projekt, tak jsem si všimnul jedné myšlenky, která vlastně byla v základu naší ceny, a to je myšlenka o tom, že literatura může pohnout společností, může změnit společnost. Tedy vzhledem k tomu, odkud náš dnešní host je, tedy z oblasti Donbasu, bych rád vyslovil přání, aby skutečně jaksi kultura a literatura, a chci připomenout, že náš ústav jsou především tedy filologové, kteří přes všechno věří, že kultura přece jenom může ovlivnit společnost, aby literatura a kultura přispěla vlastně k míru na východě Ukrajiny. A přestože tedy rozum říká, že řešení nebude jednoduché, tak srdce si přeje tedy, aby i mimo jiné i vaše literární texty ovlivnily myšlení lidí, a aby přestala nenávist lidí a vzájemná nevraživost. Pokud jde o naše prostředí, tak samozřejmě i cena přináší překlady do jednotlivých jazyků, tedy Visegrádské čtyřky, tedy i českého kontextu. Tedy chci poděkovat i našemu hostu, že jeho literární text tímto způsobem vstupuje do české kultury a ovlivňuje nejenom ukrajinskou, ale i českou společnost, tedy mění obraz Ukrajiny. A myslím si, že to je hlavní poslání a smysl našeho setkání. Děkuji. Děkuji. A my jsme se rozhodli tento večer propojit slovo s hudbou, takže teď bych poprosila, aby takovou krátkou hudební vsuvkou bylo vystoupení vokální skupiny Milánoš. A poté budeme pokračovat zase slovem. Takže na pódium přichází Milánoš a co vám zaspívá, to vám poví oni s námi. Tak príjemný dobrý podvečer, my sme kapela Milánoš a zaspievame vám pieseň, ich vždycky nazývame podľa tých prvých slov, takže Poháňaj voly. Aj keď to vôbec není o tom poháňaní volov, ale je to o tom, že v dedine je strašne krásne dievča a všetci sú do nej nesmierne zamilovaní. A tí chlapi jej kupujú furt nejaké veci, tam je to demonstrované na sukni, a ona tu sukňu nechce nosiť, pretože si bude pamätať všetkých tých hnusných chlapov, ktorí jej tú sukňu dali a odmietajú nosiť, aby na nich zabudla. Tak takto optimisticky, že by sme začali tento začiatok. Ďakujem. Je poháňa. Yeah.
jajně na Visegrádské literární ceně. Tady padlo, že vznikla v Bratislavě na Univerzitě Komenského, ale instituce je instituce, ale za institucí vždycky musí stát konkrétní člověk, který je iniciátorem, a tohoto člověka tady dnes máme. Je to Lubor Matejko, který svojí neúnavnou, absolutně pro mě nepochopitelnou energií dokázal utáhnout předešlé ročníky, a on byl vlastně iniciátorem celé myšlenky. On vlastně přišel s nápadem zabývat se tím, jak literatura reaguje na transformaci postsovětského prostoru. Zamýšlel se nad tím, zda literatura má možnost pohnout společností, a přišel s nápadem podchytit literární díla, která tuhletu schopnost mají. A tak vznikla tedy zmíněná literární cena, byla udělena už třikrát. V prvním ročníku vyhrál Bělorus Ihar Babkou s knížkou Hlinka. V druhém ročníku putovala cena, a tady bych zdůraznila, že doslova putovala, protože autor měl z politických důvodů znemožněno si pro cenu přijet, takže putovala k azerbajdžánskému autorovi Akramu Aylislimu a k jeho knížce Kamenné sny, kterou máme možnost dneska tady i vidět, je možné si ji zakoupit vzadu, a máme tady i překladatelku knížky Alexandru Stelipskou, takže tímto ji vítám. A třetí minulý ročník vyhrála knížka z Ukrajiny Sofie Andruchovičové s názvem Felix Austria, tedy Šťastné Rakousko, a rovněž existuje v českém překladu Petra Kaliny. A ta letošní cena poputuje opět na Ukrajinu a poputuje tentokrát tedy k básníkovi a prozaikovi Vladimíru Rafejenkovi, který je tady dnes s námi. A tuhletu cenu on dostává za knížku, která se nazývá v překladu Dlouhé časy. Byla vydána v roce 2017 v nakladatelství Fábula a paralelně i v ukrajinském překladu Mariany Kijanovské, a my jsme tady ve zběsilém tempu ji přeložili s Kaťou Gazukinou, takže máte možnost tuhletu knížku, která včera přišla z tiskárny, dneska přijela na nádraží, si taky zakoupit posléze a nechat si podepsat autorem. K poděkováním a k tomu, kdo všechno se na knížce podílel, se ještě dostaneme. A teď bych předala slovo Vladimíru Rafejenkovi a on nám řekne několik slov. Dobrý večer, paní a panové. Я дуже вдячний всім, хто долучився зараз до відтворення цього проєкту, для того, щоб він був, для того, щоб він з'єднав різні культури, різних людей, різні творчі зусилля. І я, врешті-решт, дуже здивований тим, що саме я стою перед вами і що саме мені дозволено бачити вас, бачити цю книгу і спілкуватися з вами. Дуже вам дякую.
Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem nesmírně rád a jsem nesmírně vděčný za to, že jsem dneska tady a chtěl bych moc krát poděkovat všem, kdo se podílel na tomto projektu, kdo spojil to úsilí, jak kulturní, tak lidské. A vlastně jsem nesmírně překvapen, že tady před vámi dneska stojím já. Děkuji moc. Velice mě to těší. Ale samozřejmě za každou knihou a podobným projektem stojí peníze, takže je třeba zdůraznit, že už čtvrtým rokem tento projekt finančně podporuje Visegrádský fond. A jelikož nám narůstá rok od roku čím dál více byrokracie, tak je třeba krotit tohoto šimla. A bez tohoto krocení bychom tady nestáli. Takže já bych chtěla poděkovat všem, kdo se podíleli na té organizaci. Já si s dovolením vezmu tahák, protože by bylo strašné někoho zapomenout. Takže děkuji Janě Kolijášové, Adrianě Kukuňkové, Lídě Dorošové, zaměstnancům fakulty, ale zvláště děkuji Aničce Hausenbasové a ta musí povstat, protože ta skrotila úředního šimla takovým způsobem, že si to neumíte představit. Ona ho osedlala a dokáže na něm naprosto neuvěřitelné věci. Takže děkuji a... Můžete si být jistý, že bez ní by celý projekt zkrachoval a já bych byla pravděpodobně na jiném místě úplně už v tento čas. Ale půjdeme k věci a zaměříme se rovnou na knihu. Takže já bych pokračovala poděkováním. Jak jsem říkala, tak jsme přeložili tuhletu knihu s Kaťou Gazukinou. Byla to velmi divoká jízda, ale na této divoké jízdě se podílela celá další skupina lidí, kteří byli vystaveni zvláště v posledním měsíci našim dost zběsilým nájezdům. A zase, protože těchto lidí je mnoho, tak si vezmu tahák. Je to Klára Lipavská, František Chláň, můj muž, pak samozřejmě děti s neuvěřitelnou trpělivostí a rodiče, Pavel Máša, Miroslav Otomanský, Miroslav Tomek, David Svoboda, Hanuš Nikl, Radek Rejšek a Václav Firbach. Ti všichni, těm všem patří veliký dík a jmenuji je schválně, protože bez nich by ta kniha nebyla v té podobě, v které je. A zvlášť bych zdůraznila ještě tu vizuální podobu. Tu vlastně vytvořil Matěj Lipavský a původní obrázky máte možnost vidět tady za mnou. Takže kdo bude chtít, může si je jít potom možná i osahat, jestli to není nic proti ničemu. Tak a teď bychom tedy přistoupili už... Pardon, ještě jedna důležitá věc, nakladatelství. To, že kniha docválala sem, tak je velkým dílem díky nakladatelství Větrné mlýny a Pavlu Řehoříkovi, který tedy k překážkovému běhu donutil na poslední chvíli tiskárnu. Takže tímto končím poděkování. A teď bych už chtěla představit Vladimíra Rafejenka. Jak tady padlo na začátku, tak on je vlastně původem z Donbasu, z Doněcku. V Doněcku prožil tedy více než 40 let svého života a musel vlastně z této části Ukrajiny z očividných důvodů utéct do Kyjeva nebo opustit toto město a odešel do Kyjeva. On je básníkem, je prozaikem, je vystudovaným ruským filologem, kulturologem a nás dnes bude zajímat nejvíce jeho román, vítězný román Dlouhé časy. Ten román se odehrává v takovém jakoby fiktivním městě Z, ale toto fiktivní město je jasné, že je jeho rodným Doněckem. A tady bych už předala slovo a zeptala bych se, proč Z. Je to písmeno, poslední písmeno abecedy, jak vlastně tohleto město ve fantazii vznikalo, co z něj je reálného a co je tam smyšleného. A předávám slovo. Děkuji za pytanie. No, město Z, které v mém románě, to dійsno моє місто Донецьк, в котрому я народився і мешкав 45 років свого життя до початку цієї війни. Це моє місто Донецьк. Дякую за дотаз.
Ano, město, Románové město Z je opravdu můj rodný Doněck, ve kterém jsem se narodil a ve kterém jsem žil do války. A to je zvyčajné, že já, když pisal, це було певне узагальнення, тому що війна точиться не тільки в моєму місті, рідному Донецьку, і я писав загалом про людей Донбасу. Тому я повинен був якось назвати. Але коли я ту книгу писав, так немислав сам тим іменом Донецьк, писав сам власне о всіх людях на Донбасу, а прото сам мусив použít nějaký образ, прото зникло місто Z. І чому Z, чому ця літера і чому так стало? Справа в тому, що перший раз місто Z з'явилося в моєму попередньому роману, котрий вийшов за кілька років до війни. А проч місто Z? Власне місто Z зникло, або поперше се об'явило уж в предхозім роману, який вийшов в році 2011, власне, ще перед війною. Це щось таке на кшталт вигаданого міста, коли котре і моє, і не моє. І тоді Z називалася саме тому, що це сприймалось для мене як місто, по-перше, зеро, тобто місто, в котрому нібито немає нічого. Але з іншого боку, місто, в котрому все може тільки початися. Takže potřeboval jsem něco vymyšleného, nějaké město, které může být zároveň mým a taky nemusí být mým. A potřeboval jsem, právě proto jsem vymyslel Z jako 0, to znamená, že je to město, kde nic nemusí být, ale zároveň tam může teprve něco začít. I to je popřední předvojenný román, on zakončil se tím, že město Z vchodí війська a počínají se війna. A můj předchozí předválečný román končí tím, že do města přichází vojska a začíná válka. Мені тоді казали, що ти таке написав. Яка війна? Не може бути війни в Україні. Тенкрат ми власне чекали, що з такого написав. Яка válka на Україні? Ясно. І це за цю премію я власне ще отримав. Міжнародну літературну премію у Москві. Це було в 2013 році. А в році 2013 я власне і за ту книгу одержав ціну в Москві. І за рік почалася війна. А рік на то почала válka. Ну і потім, коли вже вона почалася, і я переїхав, змушений був приїхати до Києва, я відчув, що мені потрібно написати якийсь текст, щоб вижити, щоб осмислити те, що сталося. А потім, коли та válka почала, я сам себе перестягнув до Києва, так сам си усвідомив, що потребую якийсь текст, потребую се з того виписати, як то це згорнутити, усвідомити, що се стало, бих міг вовсе пережити та жити далі. Ну і власне, те, що я написав перед війною, що в місті починається, до міста заходять війська і там починається війна. Ясно, що з цієї точки я почав і думати, коли вже війна почалася. І тому ясно, що більша частина нового роману, котрий перекладений завдяки вам, в тому числі, він більшою частиною відбувається там, в тому місті, котре я називаю містом свого дитинства. Jelikož ten předchozí román začíná tím, že přichází vojska a začíná válka, tak od tohoto místa jsem se i odpíchl a většina část mého románu se taky odehrává v tom místě Z. Pro mě, když jsem poprvé přečetla ten román, tak bylo zajímavé to, že se jedná o město ve válce, město, kde se procházejí vojska. Ale zároveň hlavní linie románu vůbec není psána realisticky, ale je plná vlastně fantaskních obrazů. Tahle ta linie je naprosto ireálná, snová, magická, velmi proměnlivá, vlastně mnoho hlasa, objevuje se tam mnoho různých úrovní, mnoho jazykových vrstev, hyperbol, různých literárních odkazů. Vlastně jakoby ze skutečností to má málo společného. A z velké části ta hlavní linie románu se odehrává v takových podivných lázních pátý Řím, které ovšem nejsou obyčejnými lázněmi nebo obyčejnou lázní. Zároveň hlavní postavy jsou na jednu stranu obyčejní lidé, ale na druhou stranu jsou to lidé něčím výjimeční. Jmenujme jednu z těch postav bláznivou Lízu, která toho o životě a o světě ví vlastně víc než ostatní lidé.
Navíc ten text se hemží naprosto podivnými věcmi. Jsou to obří mandalinky bramborové, jsou to koprové opary, je to tajemná studně, jsou to živí mrtví, mrtví živí, vypráví se zde o čertech. To znamená, máme pocit na první pohled, jakoby, kde je ta válka. Ale vlastně, když jsem o tom přemýšlela, tak mnohem víc tahle ta absurdita, tahle ta surreálnost toho, té hlavní linie románu, tu válku vlastně vykreslí mnohem víc. Ale do té hlavní linie jsou vkládány takzvané pohádky. A to jsou povídky velice realistické, velice jemně napsané, které vykreslují pocity, vlastně tragédie, extrémní situace obyčejných lidí. A tím ta fantasmagorická linie vlastně dostává druhou výraznou konturu. A já se zeptám, abych nemluvila dlouho, jak vznikl ten nápad spojit tyhle ty dvě úrovně, vlastně komponovat takto odlišné věci. Děkuji za zeptání. Справа в тому, що коли я почав писати роман, я почав писати саме реалістичні новели. Я думав, що це буде книга новела. Я брав новели, тобто події з реального буття, щось мені розказували люди, знайомі, що залишились там, в Донецьку, такі інші. Але десь на третій новелі я зрозумів, що я просто не потягну емоційно писати реалізму. Написати все це в реалістичній манері, я просто його не зміг. Děkuji za dotaz. Když jsem začínal tento román psát, tak původně jsem měl v plánu vlastně napsat knihu povídek. Velmi realistických, měli popisovat, co se odehrává v tom Doněcku. Znal jsem to z vyprávění svých známých, kteří tam zůstali. Ale asi tak zhruba u třetí povídky jsem si uvědomil, že to fakt nedám psychicky, to neutáhnu, a proto vlastně se zrodil ten nápad. І я, власне, тоді зрозумів, що сюрреалізм реального життя, він такий сюрреалістичний, абсурдний, котрий вигадати неможливо. Жодна казка, жодний Маркіс не вигадає цього абсурду сюрреалізму, в котрому опинилися ми. Я сам себе увідомила, що, власне, ten surrealismus nebo pseudosurrealismus té reality, která se tam odehrávala, to by nevymyslel ani Anderson, ani Marquez. І тому сюрреалістичне основне тіло романа, воно йде як основна повість, а ті реалістичні новели, вони називаються казками. Саме тому, що це все осмислити для того, щоб все це осмислити, пробачити собі, пробачити часу, пробачити людям, пробачити обставинами, все це зрозуміти, якось в собі владнати, щоб не збожеволіти, людині недостатньо просто реалізму. Surrealistická rovina se stala tou hlavní, ale do ní zároveň byly inkorporovány pohádky, a to vlastně realistické pohádky. A tato kombinace byla zvolena kvůli tomu, abych mohl odpustit sobě, odpustit tomu, co se všemu, co se stalo, odpustit těm okolnostem, abych vlastně nezešíl z toho všeho. A k tomu čistě realistická forma psaní nebyla určena. Je jasné, že to певним чином якось прикликається, може, з Маркісом і баченням його, і стилем літературним, але мені здається, що, якщо мати на увазі мене, то в моє життя, письменницьке життя, таке бачення світу війшло з авторськими казками пана Андерсена. Jasně, že v tom někteří mohou spatřovat Markéze a jeho formu, styl psaní, ale co se týče mě osobně, tak mě v tom více ovlivňuje Anderson a jeho pohádky. Ви ж пам'ятаєте ці тексти? Там постійно когось вбивають, відрізають ноги, все таке інше. Určitě si asi pamatujete ty texty, pořád tam někdo někoho morduje, uřezává končetiny a tak dále. І мені завжди цікавило, тобто в дитинстві я боявся, я не розумів, а коли я почав дорослішати, я почав більше розуміти, і мені здається наразі, що це є справжній реалізм у цій казці Андерсена. Mě to zajímalo, jak to vlastně, když jsem byl malý, tak jsem se velice bál, ale nerozuměl jsem tomu, a čím jsem začal být starší, tak jsem pochopil, že vlastně tyto pohádky jsou de facto velmi realistické. Tomu, коли вже я подорослішав, то я маю на увазі саме письменницькі дорослішання, я і взяв ще задовго до цієї війни, до цього останнього роману,
собі за стиль такі поєднання реалістичних, абсолютно і реалістичних тенденцій письма. Dost před ním jsem měl na mysli, že spisovatelsky jsem vyspěl, dospěl. A vlastně už i před válkou jsem si říkal, že mojí formou psaní bude právě kombinace těch realistických a velmi i reálních věcí. Мені здається, що, звичайно, це дуже пасує до просто такого феномену, як людина. Бо, з одного боку, ми нібито щось таке просто понятне, да? Ми всі тілесні, зрозумілі, ми всі нібито присутні в цьому часі і просторі. Але ж ясно, що для того, щоб просто розуміти просто одну окрему людину, потрібно бачити не тільки її тіло, а щось таке невидиме, що називається душею, що не вміщається в внутрішній простір. Zdá se mi, že tady ten styl se velice dobře hodí k takovému fenoménu, jako je člověk, protože z jedné strany, na jednu stranu člověk je velice jasný, pochopitelný, je tady před námi z masa a kostí, ale na druhou stranu je tam něco jiného, něco komplikovanějšího, říkáme tomu duše. No vlastně, zvyčajně, když já počal psát цей текст далі, і реалістичні новели, вони стали тільки часткою роману. Основне тіло романа стала така казка для дорослих, може іноді жахливо. А протоже ж в тому псані покрачував, так сам си рекав, що ті реалістичні повідки будуть тою меншій часті, а, рекаємо, те більшій часті погадка про доспіле буде то головний роман. Ніколи ці два крила цього тіла єдиного роману почали зв'язуватися між собою. Тільки тоді я відчув, що текст набуває дійсної правди. Тобто він має стосунок до того, що насправді відбувається, а не вважається комусь. А коли се ти дві крила споїли, так ten text začal být opravdovým a opravdovým způsobem předával to, co se děje a nejenom, co si myslíme, že se děje. Před přečtením ukázky ještě dovolila jednu závěrečnou otázku. Vy jste několikrát nebo na několika místech označil vlastně ten román za svoji autoterapii. Já bych se zeptala, jestli jste nám tento výraz mohl trochu přiblížit, nebo jinými slovy říci vlastně, jak nějaký traumatický zážitek se vůbec dá přenést nebo podat slovy. Я думаю, що, може, душевні травми, вони словами не передаються, але завдяки саме словам можна не те, що вилікувати, а зробити щось таке, щоб воно тобі дали можливість далі жити. Myslím si, že psychická traumata se nedají předat slovně, ale ta slova umožní, ne, že by se dalo слови вилечити, але можна жити далі. І як би там не було, спочатку було слово. І слово було, ми знаємо, у кого, так? І всі наші проблеми, зрештою-решт, вся наша радість, вся наша біль, вони для нас вражаються і існують, перш за все, в слові. Те, що се чека, на початку було слово, а власне, вешкері наші радості, проблеми, трапені, всіх виражуємо словні. І це зусилля, котре я назвав саме терапевтичним, воно полагалося в тому, перш за все, що я відтворював у слові і реалізм, і жах цих подій, і певне прощення і людей, і часу, і обставин. Я в цьому жаху знаходив радість і сміх, бо я сподіваюся, що читач побачить там багато сміху, там не тільки жаль, не тільки там якась шкода. Тобто моє терапевтické усилі спочивало в тому, що власне словом сам се снажив передати вешкеру ту грузу і ту і реальність, а власне není там jenom груза а страх, є там і сміх, а я думаю, що аж то будете чисто, як то в тому спотріте. І власне коли я писав роман, я через для себе зрозумів одну просту істину, що людина така істота, котрій нема звідкіля брати радість, крім стоги.
Нема звідкіля брати світло, як з власної теми. Нема звідкіля брати надії, крім абсолютної безвихідності свого життя. Když jsem psal tento román, tak jsem pochopil, že člověk je taková bytost, která nemá možnost brát radost nikde jinde než z nějakého trápení. Nemá možnost brát světlo než své vlastní temnoty. A nemá možnost... І я думаю, що в цьому і полягає завдання людини, незважаючи на обставини, перетворювати жах свого нерозуміння на світлу істину. А мислиш, що в тому таке і спочиває людський укол перетворити цей страх з того непохоплення в ту правду на світло? Так, а теж, абисте трошку поцітили, о чим є ten текст, tak jsme si připravili s Kaťou takové čtení nebo kousíček asi na 3-4 minuty a tím bychom asi uzavřeli tu část slova a předali bychom na závěr potom zase slovo muzice. Takže já poprosím asi... Pojď se, Kaťo. Tady právě v téhleté části vystupuje ten dříve zmiňovaný čert, který ale není takovým obyčejným čertem, jak uvidíte. Proč se vrátila? Proč se nezůstala na Ukrajině? Žádná Ukrajina nikde není. Taková Ukrajina, kam bys mohla přijet, protože to sama chceš, neexistuje. Nerozumím. A co Kyjev, Lvov, Ivano-Frankovsk, Karpaty, Zakarpatí, konec konců? Jde o to, má milá, že Ukrajina není žádné území. Chápeš? Nechápu. Tak se snaž, už nejsi malá. Měla bys používat hlavu, i když se s ní nekamarádíš. No a co z toho plyne? Území můžeš osídlit, kým chceš, celkem jedno kým. A stát snad ne? Stát, to jsou totiž lidi, lidi maličká. Nejsou to ani pražce, ani koleje, ani smrad dechtu, ani stromy probleskující skrz ukrajinskou noc, nepropustnou jako věčné panenství. Není to ani ukrajinská ruština či ruská ukrajinština průvodčího nebo plošina ve vlaku, která smrdí bůhvíčím. Není to ani nespavost, která zžírá poslední zbytky rozumu, ani vzdálenost podle mapy. Nejsou to ani sloupy, co člověku napovědí, kolik ještě zbývá verst. Ani šipky, ani semafory. Ani hospody u rybníků porostlých žabincem. Ani čarodějnice, které sídlí v těch podnicích, co páchnou medovinou a kvasem. A už vůbec ne čert, který táhne se svým vozem od vesnice k vesnici, i když tohle se aspoň trochu podobá tomu, co mám ve skutečnosti na mysli. Proč by čert jezdil od vesnice k vesnici? A to je úplně jedno. Jaký asi tak může mít čert důvod? Jasně, že mu nejde o obchod. Ostatně v sovětské Ukrajině čert vždycky byl něco jako hadrář. V dětství jsem takové zažila, kdo je taky tady nezažil. Obzvlášť hodně jich bylo po druhé světové. Ty jsi viděla čerta? Myslím, že jo. A nebylo to jednou. A jak vypadal? Plešatý kanec, menší, silnější. Ale ne tlustý. Svalnatý satyr v chlamidě až na paty. Připomínal kozáka Mamaje. Není ostatně s jistotou známo, co to ta chlamida je. Necháme-li se vést jazykovým citem, a na nic jiného se ostatně spolehnout nemůžeme, nějak to souvisí s chlamidiemi a s chamtěním. Je to takové intimní, až chorobně staré. Už to mělo dávno skončit v propadlišti dějin. Něčím se to podobá hříchu, slasti, tajné vášni, která pramení ze snahy vlastnit minulost a žít touto minulostí. Hromadí se v myšlenkách a běžných věcech. Ve starých věcech? Ve starých nápadech, činech, v říších, v nich se nedá normálně žít. Ve slepých mapách s vyznačenými hranicemi, v odlišnostech, dopisech a fotografiích. Dobrá, ale ty začala mluvit o čertech a hadrářích. No, máš pravdu. Hadráři po staletí putovali po těchto zemích na podělaných hrkách a jednoho dne se všichni někam poděli. Kam a proč, to už je jiný příběh. Nejspíš na to měla svůj podíl KGB. Tady ale jde o něco jiného.
Hadráři směňovali dobré věci za krámy a veteš, za děravé pytle, povlaky na peřiny, prostěradla, košile, roztrhané kalhoty, plátěnky sežvíkané od krys, závěsy prožrané od mulů, tátův župan, mámin kabát, babičino sako, dědovi pruhované trenýrky, zkrátka za svršky i spodky, textilní každodennost. Kulturní kal, jakou veteš bytí, co se rozsype mezi prsty. Vše, co zbylo z minulosti. Nemá cenu to schovávat, bát se to pouštět z ruky. Je třeba to vynést a vyhodit ven. Člověk to ale schovává. Trápí se pro tu minulost. Trpí, ale stejně si jíčka. Ty jsi hlavička, přesně o to jde. Víš si co? Všechno by se to mělo vyházet. Zapomenout na to, nevědět o tom, nedovolit, aby minulost řídila tvoje myšlenky a činy. Nic s tím ale nenaděláš. Člověka to tíží a vábí, řekněme Sovětský svaz. Ku příkladu, ale taky Osmanská říše, Byzant, Řím, možná i doba svobodných kozáků. Tvoje krev překypuje vzpomínkami na ně. Nemůžeš vystát všechny ty šarovary, šavle, bubny, stáda koní, co máš za sebou. Už nevydržíš ten křik svých ukrajinských soukmenovkyň, prodaných do otroctví na trzích Středozemního moře. Ten smrad a sténání, co vychází ze zabitých Turků, Tatarů, Cikánů, Židů a Poláků. Vždyť tě poslední 3 staletí pořád pronásledují z jednoho snu do druhého. A vida, najednou se tu zjeví někdo s drnčící károu a haleká překvapivě mladým a bodrým hlasem. Hadry, kosti, hraburdí, prodáte, peníze si schováte, hraburdí, hraburdí. Čet křičí podrým hlasem, vždyť je starý. Je větší. Tak a toto je od nás vše. A pokud máte na pana Rafenka otázky, tak je ta pravá chvíle teď, než nastane tedy zase zpěv a než slovo vystřídá tedy hudba. Takže prosím, kdo by se chtěl na něco zeptat, tak směle. Já už budu docela ráda, když mi někdo vystřídá na chviličku v tom mluvení. Takže nějaká otázka. Já bych se rád zeptal, jestli ta vlastně humorná nebo legrační nějakým způsobem jakoby smích zbuzující rovina toho příběhu, který samozřejmě měl velmi temný místa, jestli to byl součást vlastně té autoterapie, o které jste mluvil, která se jakoby přenáší na toho čtenáře, že prostě je to způsob, jak se s těma věcmi vyrovnat, ten nejpřirozenější, prostě to obrátit nějakou krašku, řekněme, nebo místa máš nějakou blasfemickou jako rovinu toho příběhu, jestli to bylo záměrný, nebo jestli vám to vznikalo pod rukama úplně samo. Já domnívám, že žach i smích, oni chodí za ty půlčky. Já si myslím, že hrůza a smích chodí vždycky společně. I čím větší žachu, tím smíšnější. Čím více je toho strachu a té hrůzy, tím je to vtipnější. Prostě cej smích nadchodit nezrazu. Potřebno vyžít. A když ty vyžil, trošičky máš distanci, tady ty bачиš, що всі ця темрява, ці жахи, вони певною мірою смішні. Тільки для того, щоб побачити це, пройти потрібно. Ale aby člověk viděl ten smích, tak musí nejprve přežít a vytvořit si nějaký odstup. A s tím získaným odstupem potom vidí, že vlastně i v té temnotě se může objevit něco vtipného, ale nejdřív je opravdu potřeba to přežít. Já děkuji. A jelikož máme klub zamluvený do 11 hodin, tak po zpěvu bude možnost se pana Rafenka ještě zeptat naprosto na cokoliv, pokud se stydíte veřejně. A v tento moment bych poprosila tedy Milánoš, aby nastoupil na scénu a ujal se opět tedy hudební složky našeho programu. Tímto vám děkuji za pozornost, slova více nebude, ale neutíkejte, protože po slovu a hudbě přijde ještě občerstvení pro jiné části našich těl, takže kdo bude chtít, tak může
potom zamířit dozadu a tam je závěrečné překvapení. Takže všem děkuji a zvu Milánoš na scénu a poprosím vás. Skočili dozadu pre drink, ale teraz neviem, či to môžem povedať, pretože vy tam asi niečo chystáte. Už je to na vás. Jo, tak si kľudne skočte pre pivo, alebo tak nám to vadiť nebude. My už budeme iba spievať, takže to už je v pohode. Takže my sme kapela Milánoš, slovensko-česká. A spievame predovšetkým ukrajinské ľudové piesne, ale tak sa nejak stalo, že sa k nám pridružili aj ruské, bieloruské, rôzne balkánske, polské a tak. Tak sme z nich spravili dneska nejaký mix, ale budú prevažovať tie ukrajinské, ako ste počuli na začiatku. Nadviažeme možno trošku na nejakú smutnejšiu tému, ktorú ponímala táto knižka. Je to pieseň, ktorá sa volá Divná ja hodina. A tá pieseň pojednáva o tom, že na svete je zvláštna hodina a veľa dievčat zostalo sirotami. A jedna takáto sirota sa vydá do hôr hľadať svoju matku a nájde hrob a s tým hrobom sa rozpráva asi spôsobom, že prosím vstaň a vezmi ma k sebe. A matka jej na to odpovedá, nemôžem, je tu strašne moc blatá, nemôžem vstať. Takže príjemné počúvanie. Ой, то же то.
teraz sa trošku rozveselíme. Je to bieloruská pieseň o tom, že za riekou na jednom brehu rieky stojí dievča, ktoré je smutné a musí sa vydať za starého. A na druhej strane rieky je veselá dievča a má si vziať mladého. Ženy mi rozumejú. A potom, čo? Ďalšiu piesničku? A tá ďalšia pieseň bude ešte tiež svadobná, alebo je zo východného Slovenska. A je to, ja osobne ju považujem za jednu z najkrajších slovenských svadobných piesní. A je to proste dievčenská pieseň o tom, že budem sa vydávať, vydávajte ma, kým som mladá. Také tie bežné obrazy. Do slovenskej dediny. Vy ste slovenské nerozumiali, Ukrajinci, či mám tady. Za riečkaňu, za rakoj, daj ľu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 ľ
zarakoj. To je stojolo derevca, daj ljubi ljubi derevca. Oj, ljubi derevca, daj ljubi ljubi derevca. Tam djevica plakala, daj ljubi ljubi plakala. Oj, ljubi plakala, daj ljubi ljubi plakala. Za staruha jeduće, daj ljubi ljubi jeduće. Oj, ljubi jeduće, daj ljubi ljubi jeduće. Na staruha gledzače, daj ljubi ljubi gledzače. Oj, ljubi gledzače, daj ljubi ljubi gledzače. Zarečka je zarakoj, daj ljubi ljubi zarakoj. Oj, ljubi zarakoj, daj ljubi ljubi zarakoj. Daj stajala odavače budu hlasi ne zabudu. Odavače budu hlasi ne zabudu. Nas podek do ladi, nas podek do ladi, nas podek do ladi. Vtedy mám kodaj,
kapele, často se nás lidé pýtají, proč zpíváme hlavně ty ukrajinské, tak je to, každý máme na to asi svůj důvod, ale základem je asi to, že máme, je estetický ten důvod, protože ty ukrajinské písně jsou, mají pro nás nejkrajší harmonie, mají strašně moc, alebo viac hlasí, tak rozpracované, jak asi žádné jiné. A když máme učitele, který chodí, je to etnomuzikolog a chodí po dědinách a nahrává tam ještě ty nejstarší generace a zaznamenává vlastně ty songy, takže to máme hned z druhé ruky, on přijde za nami a nám to, nás to potom učí a my si to tak nějak píšeme, tam nic není, nic bychom nikdy nedostali do ruky, že toto se naučte, žádné noty tam nejsou, že se to naozaj učíme přes ústa úst, tak je také vlastně zaujímavé ten náš proces toho učení. A pokud jste si všimli, my zpíváme takzvaným hrdelným zpěvom, nebo halek se tomu ještě hovorí, což přesně nevím, co znamená, ale ostatní to určitě vám vysvětlí a potom se své stavku, takže hlavně Lukáš tomu rozumí, já až tak úplně ne. Nějak to zpěvám. Není to hrdelný zpěv? Ne, to jako zavadějící. No, tak už vysvětluju, tak potom připíme, jo? Tak další pěseň je ukrajinská. Je to poltavská, z Poltavy máme ty nejťažší, nejzaujímavější a nejsmutnější pěsně. Vždycky rozoberají nějakou tragédiu ženy většinou a toto je tragédia vdovy, která zůstala s dítětem bez manžela. A potom půjde běloruská pěseň o vrbovom dreve, které je cez rieku. Prostě jaký most vlastně. No, a ta dievčina na jedné straně toho mosta čaká, kdy přijde ten jej milý a čo je asi tak přinesie. Ale najprv ta Poltavská. Ješ lavedu. Oh.
teda ta běloruská s tou vrbovou fošnou. Vrbová já doštěčka, doštěčka. Lord.
jsem za svista, za kurka, uchnuli, uchnuli, dalili, luli, uchnuli. Jsem za svista, da za kurka, livi vám gorat paljeka, uchnuli, uchnuli, dalili. Dalšími dveřmi je i sám autor, který brzy vyjde, takže kdo se chce něco zeptat, tak máte možnost. A u vchodu, pokud se nemýlím, tak by měly být ještě knížky k podpisu, k prodeji a tak dále. Takže volná zábava a děkuju, že jste přišli.